Tak jaká je ta hra? Dobrá. To je všechno? Jo. Doporučuješ? Jo. Všem. Všem? Jo, všem. Tam to jsou na YouTube. A kdo vyhrál? Mama. Všem. A doporučuji všem, kteří mají rádi logiku. A to je jako takový, jakože hodně, jakože, aby se... Trošku se u toho musí přemýšlet, že jo? Mm. Kájo, zapnul si mozek přitom? Jo. Jo. Ale vyhrál jsem. Ale snažil jsi se. Jo. Yeah. Ne! Máme to taky celý štýl, ne? Bacha. Ne! Já jsem podsledoval! Děkuji. Tak já... Tak já se zkusím. Počkej to... Oh! Já zkusím. Takhle tudy. A jdeme, Toníčku, a dojdi ke knize. Čep, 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 čep. A máme knihu, máme druhý poklad. Jako vy, už jsme vás dohnali. Tak to jdeme se podívat na třetí, jo? Opatrně tohle budeme hledat, jo? Proč? Prosím. Vidíš, kde je? Taky hodně půjde. Ne, neukazuj. Ne, tady byl být zhatil, co? To je správný. No to se právě proto se nesmí ukazovat, kam jdete za jakým pokladem. Proto máte mlčet, že jo? Tak Toníku, kolik jich máme? Pět, tam, kde je šipka. Já vím. Ano, tam, kde je šipka, můžeš dávat. Tam jedno taky portnulí. Ježišmarja, mám je... Karle, já se snažím přiblížit úplně na, jiný, na jinou stranu. Ty jsi bestie. Počkej, to ti vrátím.